Vítejte u dalšího dílu Creeperovinek. Hlavním tématem bude nový Minecraft 1.5 Redstone update, jehož pre-release vychází již tento týden, ale začneme samozřejmě novinkami. Minulý týden vyšly dokonce 3 snapshoty, poslední 2 obsahovaly sice jen bugfixy, ale takové množství oprav je vždy předzvěstí příchodu nové verze. V prvním 13.09 a přibyla možnost ježdění mobů na mobech, zatím to ale jde pouze za použití MC editu. Využitelnost tom sice moc nevidím, pokud vás něco napadne, podělte se prosím o to v komentářích. Kromě toho nyní máte k dispozici více nastavení pro smooth lighting, což myslím potěší hráče se slabší mašinou. Johan Bernhardsson, hlavní vývojář Pocket Edice, napsal na svůj Twitter, že nová verze 0.7 vyjde v dubnu. Hlavní novinkou bude online multiplayer, který by měl fungovat nejen přes Wi-Fi, ale i přes 3G díky úspěšné snaze Mojangu o snížení náročnosti na datové přenosy. Určitě jste již slyšeli o miniaturních počítačích Raspberry Pi. Mojangu se velmi zalíbily a tak začali již před loňským pařížským Mineconem pracovat na speciální verzi Minecraftu právě pro ně. Vydali ji po docela krátké době, přesněji v prosinci. Pi Edition vychází z Pocket Edice, ale má oproti ní jednu velkou výhodu. Je to totiž open source, což nabízí velký prostor pro modifikování. Rozhodně doporučuji, abyste si ji nainstalovali, pokud Raspberry Pi máte. Opět proběhl třídenní livestream organizovaný Mojangem, jehož veškerý výdělek šel na charitu. Mohli jste sledovat živě program sestavený jak vývojáři Minecraftu, tak i několika spřátelenými studii. Pokud jste přispěli, obdrželi jste speciální Humble Bundle obsahující několik her vyvíjených právě v průběhu charitativní akce od všech zúčastněných studií. Minecraft je stále populárnější a populárnější, bohužel s tím ale souvisí velké množství upirátěných kopií, které sice osobně Nočovi za stolik nevadí, ale například zrovna u nás a na Slovensku stále nelegálně stažené verze převyšují ty zakoupené, a to je trochu smutné. I přesto brzy verze pro PC dosáhne na magických 10 milionů prodaných kopií a když sečteme všechny statistiky i z ostatních verzí, dostaneme se na číslo okolo 25 milionů, což je obdivuhodné. A teď už konečně k tématu. V nové 1.5 se dočkáme kromě spousty nových redstone zlepšováků také velmi potřebných optimalizací engineu, což pro nás hráče znamená plynulejší a rychlejší chod hry. Dále pak texture packy budou v novém formátu a textury budou moci být animované. Redstone update 1.5 Mojang nepojmenoval jen tak pro nic za nic a každý nadšenec od specifických Minecraftových systémů z něj bude skákat po stropě nadšením. Od nové verze bude hodně záležet nejen na tom, jestli signál je zapnutý nebo vypnutý, ale i na tom, jak je silný. Toho bude využívat komparátor, který se velmi podobá repeateru, ale jen vzhledem. Jeho funkcí bude porovnávat sílu signálu ze dvou vstupů a podle nich vyšle signál. Dále bude umět určit, jak moc je zaplněný inventář například u truhel a podle toho vyšle signál určitou silou. Podobně budou fungovat i dva nové typy pressure plateů, čili nášlapných desek, které budou detekovat počet droplých předmětů nebo kostek na ně. Na hráče nebo moby nebudou reagovat nijak. Další super věcička pro vaše systémy bude hopper. Ten využijete ke sbírání, přesouvání či třídění věcí. Například vám systém sklidí farmu, hopper se sbírá úrodu a uloží do truhly. Řídit se bude moci třeba pomocí nového senzoru dne a noci. Aby toho nebylo málo, Mojang přidal redstone blok, který nejenže je kompaktním úložištěm redstone, ale vysílá stejně jako redstone torch signál. Jeho výhoda oproti ní spočívá v možnosti posunutí pístem. Dále bude přidán dropper, který pouze dropuje předměty, čím se bude lišit od dispenzeru, který ty, co může, vystřelí. Stavitelé pastí na serverech potěší, že budou přidány trapped chests, čili truhly z pastí. Opět vysílají signál o určité síle, tentokrát je to ale podle toho, kolik lidí se do ní zrovna kouká. Redstone update se týká také železnic, bude přidán nový typ kolejnic, které aktivují nové druhy minecartů. Kolejnice mohou odpálit nové minecarty z TNT, u minecartu s hopperem zastaví přenos předmětů a u minecartu s mob spawnerem spavnou moba. Jak vidíte, Mojang si na redstoneových novinkách dal skutečně záležet. Vývojáři si ale našli čas i na další změny. V 1.5 se určitě objeví nová křemená ruda v Netheru. Z níž si poté budeme moci vytvořit různé dekorační křemené bloky a již zmiňovaný redstone komparátor. Krom všech dnes jmenovaných novinek nás čeká spousta bugfixů a opět nějaké ty úpravy v umělé inteligenci všech mobů.
Minulej jsem se vás ptal, kdy jste začali hrát Minecraft a sešlo se opravdu hodně komentářů, za což vám všem moc a moc děkuji, jste nejlepší. Z naší malé ankety jde krásně vidět, že většina z vás jsou již velmi zkušení hráči a docela jste se shodli na tom, že to bylo dříve zajímavější a survival byl o něco náročnější než dnes. Já jsem Minecraft začal hrát s vydáním verze Alpha 1.2 Halloween update, ve kterém byl přidán Nether a Gelu například začal na Invdevu, byl jedním z prvních hráčů Minecraftu v České republice a inspiroval se u něj třeba House. A rovnou se vrhneme na InvDev, jen tato zkratka naznačuje největší přelom ve vývoji, který nyní na PC považujeme za samozřejmost, a to nekonečné mapy. Dále se objevily cedule, žebříky, dveře a poprvé také minecarty a koleje. Hra se vyvíjela také po stránce grafické, mohli jste si vybrat mezi fast a fancy grafikou a kochat se pohledem na trojrozměrné mráčky. V posledních verzích InvDevu, takzvaných Secret Friday updatech pro neangličtináře tajných pátečních aktualizací, nalezáme nově mob spawnery, dungeony a můžeme se projet na prasatech. O Alfie se v tomto díle budeme bavit jen krátce. Úplně první verze přidala do hry schody a v druhé na všechny hráče, kterých tehdy ještě moc nebylo, čekaly první redstone hračky. Hned jste si mohli začít stavět okruhy s využitím páček, nášlapných tlačítek i normálních tlačítek a napojit jste si jej mohli třeba na tehdy nové železné dveře. Ve verzích 1.0.4 a 5 začalo sněžit a mohli jsme se od té doby procházet po zasněžených kopcích nebo zamrzlých jezerech. Příště v retro updateu již doděláme alfu a začneme první verze bety. A to je pro tento díl vše, zase připomínám, odebírejte YouTube kanál Indiana, olajkujte Facebook a samozřejmě nezapomeňte sledovat pořad Indiana a další videa z Indian Play. Příště nás bude čekat zase pohled do historie vývoje Minecraftu a povíme si něco o budoucí oficiální podpoře modifikací. Tak zase příští týden, čus!